Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Naše vnímání se může měnit, abych tak řekl, přímo nám před očima. Tady je příklad. Poskládaný proužek papíru, který má jasné vrcholy a záhyby, ale když se podíváme znovu, vidíme, že je úplně rovný. Takže, jaká je realita? To záleží jen na našem vnímání. Dnes večer vás opět čeká dalších 5 neobvyklých příběhů posouzení. Je na vás, jak je budete vnímat. Některé budou inspirovány skutečností, jiné budou vymyšlené. Ale nezapomeňte, to, co vidíte třeba jako rovinu pravdy, může být jenom hora klamu. Krev je nejen hustší než voda, ale nese také víc informací. Analýza chemického složení a rozbor krve a DNA nám toho může hodně prozradit o člověku i staletí potom, co už nežije. To dokázaly vzorky krve a DNA Thomase Jeffersona. Jistě, většina z nás nemusí na žádné testy, abychom se ujistili o dědičných vlastnostech. Stačí se podívat do zrcadla a hned uvidíme rodinnou podobu. Lorin tenhle pocit neměla. Nevypadala jako rodiče, nechovala se jako oni. A všechny její otázky teď projdou zkoumáním pod mikroskopem. Měla jsem si krásnou lásku z dětství. Dokonale jsme se k sobě hodili. Zajímali jsme se o stejné věci. Úřady před svatbou pochopitelně požadovali krevní zkoušku. Tehdy se vynořily moje staré obavy. Svěřila jsem se matce. Miláčku, přece nevěří, že jsi adoptovaná. Nezlob se, mami, ale myslím si to. Oba s tátou máte krevní skupinu A, takže není možné, abych já měla Bčko. Vždycky jsem měla podezření, že jsem adoptovaná. Teď mám důkaz. Tohle jsem ti přinesla. Už si to viděla. Fotky, když jsi byla malá. Pamatuješ, jak jsem ti vyprávěla o noci, kdy jsi se narodila? Jak byla vichřice? Nebyla to zrovna nejlepší chvíle. Ale byli jsme šťastní. Neříkám, že se cítím nemilovaná, ale byla jsem vždycky jiná. Mám jiné zájmy, nadání. To, že jsem jediná vysoká blondýnka v rodině brunetů. A jak strašně rychle si rostla. Stala se z tebe opravdu moc krásná holka. A co ta krevní zkouška? Stal se omyl. V laborce to popletli. Pořád ještě nejsi přesvědčena? Mohli mě adoptovat jako novorozence. Ale proč by mi lhali? Je to nějaké hrozné rodinné tajemství? Lásko, máš naprosto bezvadné rodiče. A jednou budeme mít děti a ty budou mít bezvad prarodiče. Takže i kdyby si snad byla adoptovaná, tak co? Tak co? Miláčko, je to minulost a teď nás čeká svatba. A musíme myslet na budoucnost. Nemůžu myslet na naši budoucnost, když neznám svou vlastní minulost. Promiň, ale nemůžu si tě vzít. Já se musím dozvědět pravdu. Lorin, jsme spřízněné duše. Narodili jsme se pro sebe. Je to náš osud. Nejlepší přátelé, narození ve stejný den, novoroční děti. Jestli mě adoptovali, možná jsem se 1. ledna nenarodila. Třeba je to taky lež. Vždycky se mi moc líbilo, že máme narozeniny společně. Málo komu se něco takového poštěstí. Kvůli tomu tě přece nemiluju. Ale jestli je to pro tebe důležité, najdeme pravdu. Spolu.
tohle jsou staré složky. Z dob, kdy ještě nebyly počítače. Ty lékařské záznamy, které hledáte, jsou někde tady. Možná bych sehnala někoho, kdo by to udělal. Může to zabrat pár dní. Musím ty složky najít ještě dnes. Děkuju. Dobře. Kdybyste něco potřebovali, přijďte za mnou. Tady to je. Kopie tvého rodného listu. 1. ledna. Počkej. Tady rodiče Russell a Edna Atkinsovi. Takže jsem jejich. Tady je záznam o příjmu na pohotovost. Čas příjezdu. Pacientka už začala rodit. Je to všechno, jak má být. Takže nejsem adoptovaná. Spokojená. To je divný. Někdo napsal chlapec a pak to škrtnul. Napsal děvče. Na to můžeš vzít jed, že jsi holka. Ještě jsme neskončili. To je ale divné. Děti se většinou nerodí na pohotovosti. Od toho máme porodní oddělení. Bylo to 1. ledna. Venku zuřil blizzard. Cesty byly nesjízdné a rodiče se málem do nemocnice nedostali. 73. Pamatuju se na tu noc. Sloužila jsem jako pomocná sestra. Elektrické vedení bylo stržené a nemocnice fungovala jen díky generátorům. Silnice byly zledovatělé a bylo spousty nehod. Sloužili jsme dvojité směny, abychom stihli ten Tu noc návod. ale začaly rodit 2 ženy současně. Podívejte, v matčiných záznamech je uvedený chlapec, ale pak to přeškrtnuli. No, byla to tak hektická noc, že si to asi sestra popletla a doktor to pak opravil. Narodil jsem se tu samou noc uprostřed stejného chaosu. Ale matčiny záznamy uvádějí chlapce, ale pod tím je přeškrtnutá dívka. No, 1 chlapeček a 1 holčička. Zřejmě se nám ty papíry pomíchaly. A není náhodou možné, že se nepomíchaly papíry, ale že se pomíchaly děti? To se asi nemohlo stát, vidíte. Těžko věřit, že by se 2 lidé, vychovávaní každý jinde, do sebe zamilovali a pak se ukázalo, že je při porodu prohodili. Podobné záměny se sice stávají, jenže podobný omyl, kombinovaný s milostným příběhem, je přece jen příliš. Ale to už je vlastně na vás, abyste se rozhodli, zda je to možné nebo ne. Předložili jsme vám fakta, nebo vše na poslední chvíli prohodili. To se dozvíme na konci pořadu. Teď už nás ale čeká duch Halloweenu, který chystá promyšlenou pomstu. Mimo Vánoce věnují média a obchodníci tu největší pozornost Halloweenu. Vydlabané dýně jsou stejně běžné jako vánoční stromky. Lidé utrácejí miliony za kostýmy, dekorace i za cukroví pro kolebníky. Podobně jako Vánoce má i Halloween své držgrešle. Třeba takový Harold Recher. Nejen, že svátky nenávidí, ale věčně dělá potíže. A dělá je všem, kdo jsou tak hloupí, že o Halloweenu zazvoní u jeho dveří. Čas ale rychle běží a je tu další Halloween. Ale pozor, tentokrát nikdo netuší, co všechno se dá najít. Vždycky se najde dům, jako je ten Halloween. Patří Recherovi, tomu největšímu prevítovi ve městě. Sousedé se s ním ale naštěstí nemusí moc stýkat, protože žije na druhé straně řeky. Pouze jednou se někdo odvážil překročit říčku a zajít k němu. Bylo to o Halloweenu. Blíží se bouře. Snad to ještě chvíli počká, aby děti nebyly zklamané. Dnes je přece Halloween. Musím dát do misky nějaké cukroví. Dneska sem žádný děti nepřijdou. Loni jsem jim dal pěknou lekci. To se máš čím chlubit, Harolde. Vyděsil si ty chuděry tak, že jedno děcko muselo do špitálu. Vlezli bez dovolení na náš pozemek. Teď už si to dobře rozmyslej, aby sem chodili na koledu žebrat cukroví. A ten proces jsem navíc vyhrál. Město se rozrůstá.
Za mostem teď postavili nové sídliště. Nedivila bych se, kdyby pár dětí přišlo. Jo, jsou celý diví zkoušet na mě ty svoje triky, ale já na to nejsem zvědavej. Vždyť jsou to jen malé děti. Jo, a co ten rok, kdy obalili strom toaletním papírem a do schránky naházeli syrová vajíčka? No? Jo, Mary. Říkám ti, jestli sem ti frackové dneska večer přijdou, budou litovat. To jsou ale kostýmy. Proboha, Herolde, už toho nech. Hraju podle pravidel. Halloween funguje na obě strany. Když nosej děsivý kostýmy oni, můžu i já. Tady máš. Vidíš, ten ti na ten tvůj nesmysl neskočil. Na koledu seš trochu moc velký, ne? To ty taky. No, dneska už žádní koledníci nepřijdou. Možná je to taky lepší. Někdo jde? Já tě moc dobře vidím. Co? Koukej mazat, ty darebáku! Herolde, na koho to tak ječíš? Nějakej fracek! Má panáka, co vypadá přesně jako já! Jak jsem říkal, jsou to ničemové! Nejspíš mi chtějí oplatit ten loňský rok! Já tam ale nikoho nevidím. Děláš jen zbytečnej povyk. Tak povyk, jo? Je to strom. Ovšem, co jiného by to bylo? Nevím, proč jsi dneska večer tak rozčilený. Já si jdu lehnout, nebo se z tebe zblázním. Chtěl jsem ty větve ořezat, budou tu škrábat celou noc. Všivák jeden! Zatracení smradí. Manžel asi dostal infarkt. Ne, ještě mu takhle nikdy nebylo.
Říkal, že ho terorizuje nějaký kluk. Třese se. Skoro nemůže dýchat. Pospěšte si. Záchranka se sem hned tak nedostane. K říčce stoupla voda. Můstek to nevydržel. Vzalo ho to už před 2 hodinama. To není možný. Když to vzalo ten most, taky jak se sem dostal ten kluk oblečený za smrt. Stal se Harold Recher obětí své vlastní představivosti? Nebo se někdo dostal přes můstek dřív, než ho odnesla voda? Někdo, kdo se třeba rozhodl Haroldovi pořádně pomstít? Nebo to snad měla na svědomí Haroldova žena Mary? Ale jak potom vysvětlíte tu smrtku? To přece nemohla být ona, nebo ano? Byl příběh o kolednících natočen podle skutečnosti? Nebo je to jen maskovaná lež? To se dozvíme na konci pořadu. Teď už nás ale čeká mladá dívka, která žije s duchem své oblíbené kočky. Máte zvíře? Nejspíš to bude pes nebo kočka. Pes sice drží titul nejlepšího přítele člověka, ale jen ve Spojených státech je více než 27 milionů majitelů koček. A tohle je jen malá část z výrobků určených pro jejich miláčky. Wendy Bakerová má svou malou micinku moc ráda. Pozornost, kterou své milované pusince věnuje, hraničí až s posedlostí. Taková láska by naplnila celý život, nebo v tomto případě celých 9 životů. Pusinka. Jsem dětská psycholožka a už jsem řešila stovky případů, ale ještě nikdy jsem nezažila situaci, kdy jsem nechápala, jak celý problém vznikl. Rodiče na mě naléhali, abych se s jejich dcerou setkala doma. Asi si říkali, že kdybych to všechno neviděla na vlastní oči, nevěřila bych tomu. Vždyť ona pečuje o tu zatracenou kočku víc než o sebe. Přistěhovali jsme se sem asi před 0,5 rokem. Wendy velmi těžce nesla, že má opustit starou školu a své přátele, a tak jsme jí dali kočičku. Snažil jsem se jí vysvětlit, že se musíme stěhovat kvůli mé práci, ale... Znáte děti. A Wendy tu svou kočku hrozně milovala. Kočička u ní spala na svém vlastním polštářku a všude za ní chodila jako stín. Bylo to opravdu moc roztomilé. A kde je teď? No, asi před 2 měsíci vyběhla na ulici. A Wendy se s tou ztrátou nemůže vyrovnat. Ne, my říkali jsme si, že chvíli počkáme. Jo, jenže už jsou to 2 měsíce, trochu moc. Možná, že jsme měli vyhledat pomoc dřív, ale děti a obzvlášť dospívající se často chovají trochu divně. Víte, nejdřív jsme mysleli, že si jen nějak vymýšlí nebo co. A pak jsme si říkali, že to dělá schválně, aby nás rozlobila, a teď nevíme, co si myslet, ale zašlo to už moc daleko a teď nevíme, co máme dělat. Co myslíte tím divným chováním? Dobrý den. Ahoj, Wendy. Ahoj. Wendy, tohle je ta paní doktorka, o které jsme mluvili. Ahoj, Wendy, já jsem Dana. Dana Whiteová. Dobrý den. Požádali jsme paní doktorku, aby s tebou promluvila. O pusince? Aha. Tak pojď. Máš dneska hlad, viď? Stýskalo se ti? Taky se mi stýskalo. Hele, zítra máme písemku z matiky. Musím se učit. Dělá, jako by pusinka pořád žila. To žrádlo skutečně mizí. Ráno jeho půlka pryč.
Manžel si myslí, že ho Wendy možná... Zkoušeli jste jí to vysvětlit? Nějaký čas jsme s ní tu hru hráli. Mysleli jsme si, že to pro ní bude lepší, ale minulý týden jsme už toho měli dost. Řekli jsme jí svůj názor a aby toho... A druhý den ráno jsme našli tohle. No, říkala, že se pusinka zlobila. Mám jeden nápad. Řeknu Wendy, že si chci pusinku vyfotografovat. Třeba tak najdeme společnou řeč. Mohla bych použít váš foťák? Chcete na ní něco zahrát? Tohle je zvláštní případ, pane Bakere. Udělám cokoliv, co by Wendy mohlo pomoci. Nemohu tvrdit, že mám v podobných situacích příliš zkušeností, ale něco mi říká, že tohle bude správný krok. Je v tom aparátu film? Ano, zatím jsme udělali jen 11 snímků. Dlouho jsme nefotili. Dobře, tak to tedy zkuste. Fajn. Dále? Ahoj, Wendy. Vím, že se učíš, ale chtěla bych si s tebou chvilku promluvit. Abychom se trochu poznali. Oni to nechápou. Já nepotřebuju psychiatra, ale oni Braille. Moc hezký pokoj. Jo, ujde. Starý barák byl lepší. Prý tady teď trávíš hodně času. No jo, oni mě nenechají o samotě. Pořád šílej. Kvůli pusince? Co kdybych si ji vyfotila? Co tomu říkáš? To se mi snažíte vlichotit? Trošku. Klidně. Klidně si ji vyfoťte. Vždycky odpoledne potřebuje tady na polštářku. Tak fajn. Ty lekavko. To tě ten zvuk vyděsil? To nic, pusinko, to je jen foťák. A co kdybych si vyfotila tebe, jak držíš pusinku? Jasně, bezva. Prima. To je nádhera. Snad jsme se rozhodli správně. Tak. Prosím vás, dejte ten film vyvolat co nejdřív. Až uvidí, že tam žádná kočka není, tak se s tím smíří. Tím bych začala, než zkusíme další terapii. Děkujeme. Děkujeme moc krát, že jste přišla. Děkujeme. Strašně moc děkujeme. Nemáte zač. Snad to zabere. Víte, co se říká o fotkách? Někdy vidět znamená věřit. Jo, doprovodím vás. Byla jsem dost překvapená, když mi už druhý den volali. Paní Bakerová mě žádala, abych k nim hned přišla. Dobrý den. Dobrý den. Volala jsem manželovi, ale ještě nepřišel. Pojďte dál. Právě jsem dostala ten vyvolaný film. Už vím, proč byla paní Bakerová tak rozčilená. Jak byste to vysvětlili? Jak se mohla pusinka objevit na fotografii? Ale pozor, ten film už v aparátu byl. Šlo snad o nějaký starý snímek z dob, kdy pusinka ještě žila? Třeba to byla dvojexpozice. Pokud ano, proč pusinka na tom samém filmu už nikde jinde nebyla? Nebo že by ta kočka existovala na nějaké spirituální úrovni, kdy ji viděla a cítila jen osoba, která ji nejvíc milovala, Wendy Bakerová? Měl by být příběh o neviditelné kočce uložen do banky pravdy? A nebo se jen kočkujeme se lží? To se dozvíme na konci pořadu.
Teď už se ale podíváme do motelu u silnice, kde nás čeká souboj se smrtí. Tady jsou klíče, které odemykají hotelové a motelové dveře. Docela běžná záležitost. Ale pomyslete na ty záhady, které v sobě obyčejný motelový pokoj tají. Kdo v něm bydlel předtím? Co se tam všechno odehrávalo? Nenechal tu někdo něco a co se bude dít během vašeho pobytu? Ve většině případů nejsou tyhle otázky podstatné. Ale pro Joe Bendera a jeho ženu Angie byl tenhle klíč víc než jen předmět k otevírání dveří. Byla to cesta k nevysvětlitelnému. Vzrušení v motelu 66. Manžel byl kdysi dobrý půjda, ale léta u policie ho zatvrdila. Navíc se nedávno spálil a dostal do Malého. Postavili ho mimo službu, ale alespoň jsme měli příležitost strávit pár dní spolu a to jsme oba už moc potřebovali. Měla jsem Joea ráda, ale věděla jsem, že ho služba změnila. Nebyl už takový, jako když jsem si ho brala. Máte nějaký tichý pokoj? Všechny pokoje jsou tu tiché. Kalifornský řidičák. Jste s paní na dovolené? Jen jsme na chvíli vypadli. A 20. Vzadu. Policista obviněn z brutality vůči mladistvému. Ta cesta nám oběma prospěje. Už bych se nemusela do LA nikdy vracet. Oknem jsem zahlédla výraz té paní, když se podívala do novin. Bylo jasné, že věděla, kdo je Joe. Kéž bych to věděla taky. A pak se stalo něco strašně divného. Hej! Joe, co se děje? Myslel jsem, že vidím... Pane bože, neublížil jsi. To je krev. Joe se odmítl přestěhovat. Pokoj sice uklidili, ale cítila jsem se velmi nepříjemně. No. A je to pryč. Divné místo. Neuvěřitelné. Jak je ti? Jde to. Nenechám se zlomit. Hele, to bude zase dobrý, uvidíš. Novináři se po tobě vozí a inspekce taky. Hajzlové! Po všem, co jsem udělal. A soudy tam hájí jedině viníky a neříkej mi, že nepoznám, kdo je viník! Takhle mě stírat kvůli mladýmu Seegerovi. Sakra! Dostal jen, co si zasloužil. Tak si zkus odpočinout. Co sakra chcete? Co je ti, Joe? Chtěl, abych šáhnul po zbraní. Kdo? Kdo? O kom tu mluvíš? Jsme tu sami. Ne, ne. Nikdo tady není, to se ti jen zdá. Joe! Stál tady, přesně tady. Musíme zmizet. Joe! No tak pohyb. Probuďte se, hej!
Prosím, ženská, co je v našem pokoji? Co je to? Nevím, o čem mluvíte. Nelžete mi! Ne! Vím jenom to, co mi řekli místní lidé. Co? Už je to hrozně dávno. Kdy byl právě tady zákeřně zastřelen ze zadu William Bonney. Podle některých lidí tady jeho duch zůstal. To chcete říct, že tady v motelu straší? William Bonney tady opravdu zemřel. Já ho nikdy neviděla, ale řeknu vám tohle. Dnes večer jsem tady nevydírala krev poprvé. Dojdu pro věci, zůstaň tu. A vy taky. Vy téhle povídačce s duchem vážně věříte? Tady tomu věří každý. Podle mě ten duch čeká, až se bude moct pomstít. Víte, toho Williama Bonneyho, té přestřelce zabil totiž muž zákona. Stal se opravdu Joe Bender obětí ducha, anebo svou roli sehrálo jeho špatné svědomí? Spáchal pod vlivem nepříznivých okolností sebevraždu, anebo jeho skon způsobil duch Billyho Kida, který tu kdysi zahynul při přestřelce s jiným policistou? Na konci se ale musíte rozhodnout, kdo zvítězí v boji, který se odehrává den co den. Pravda? Nebo to byla lež? Všechno se dozvíme na konci pořadu. Teď už nás ale čeká manželský pár, který se potká se zvláštním tulánkem. Tohle všechno se může člověku hodit, když píchne pneumatiku. Jistě, někdo radši zůstane v autě a zavolá havarijní službu. Občas ale není telefon po ruce. Manžel v dalším příběhu není moc šikovný. Za to jako většina mužů pevně věří, že s příručkou dokáže vyměnit pneumatiku za všech okolností. Jenže divnou situaci, kterou teď s manželkou zažije, v žádné příručce nepopisují. Přelud stopaře. Hádali jsme se už, když jsme ráno výjížděli k Davidově matce. Byla jsem nervózní, Davida jsem milovala, ale věděla jsem, že se naše manželství rozpadá. Asi by si směl radši vzít pásy. Přestaň s tím pořád. Vypadáš dobře, ty šaty ti sluší. Ty mě vůbec neposloucháš. A kromě toho mám na sobě kostým. Ale stejně vypadáš dobře. Vždycky, když jsme u tvé matky, jsem jak pod drobnohledem. To se ti jenom zdá, máti nikdy nikoho nekritizuje. Že ne? Tak proč se jí tedy vždycky chceš zavděčit? Už teď na ní nemusíš žádlit, Rebeko. Na tebe si nechávám čas. Tolik jako na svého šéfa, na své přátele a na golf? Vždycky si připadám až na posledním místě. Když jsem dlouho v práci, tak je to kvůli nám. A když hraju s klientem golf, je to zase kvůli nám. Chápu, jak ti je. Ani nevíš, co mám na sobě, přestože sedíš vedle mě. Jak ti mám asi potom věřit, že víš, jak mi je? Bezva. Zřejmě jsme píchli. Tady mechanika neseženeme. Určitě to děláš správně. Tyhle pneumatiky jsou nové. Nechápu, jak se to mohlo stát. Davide! Potřebujete pomoc. V servisu na to mají elektrický šroubovák. Já to zkusím. No, jak je libo.
Kde se to vzal? Já nevím. Vypadá divně. Dáme mu pár dolarů. Někdy ale směr, který si vybereme, není ten pravý. Ale ty si tím klíčem točil naopak. To není klíč, ale klika na kola. Máti už bude nervózní. Někdy se snažíme vyhovět tolika lidem, že ztrácíme ze zřetele ty, kteří jsou nejdůležitější. Ty, které opravdu milujeme. Člověk je považuje za jisté. Vždycky jsou po ruce. No jo, no. Jsme vám vážně moc vděční. Nechcete někam odvést? Nejdřív mi bylo nepříjemné, že David vzal do auta cizího člověka. Asi byste si měla radši vzít pásy. Tak, kam jedete? Poznám, až vás budu moci opustit. A to jen tak cestujete z místa na místo? A co rodina? Já vám závidím. Děláte si, co chcete. Nemusíte se nikomu zodpovídat. Jste úplně svobodný. Život je velké dobrodružství. To ano. Ale když vidíte, kolik toho lze získat, když se dva spojí dohromady, a když máte někoho, kdo zná vaše nejtajnější bolesti a dokáže je nahradit radostí, to je pak dobrodružství. No jo. Všechno chce práci. Život je práce. A těžké břímě může být lehčí, když dva pracují spolu a netáhnou každý jiným směrem. Když mají srdce na dlani, láska kvete, místo aby skomírala. To zní, jako byste nás znal. Davide? Pane bože, je pryč! No, počkej! Je pryč! Co se to? Zřejmě vypadnul. Když měl zapnuté pásy? Všechno jsme prohledali, ale nikde jsme nic nenašli. Tak jsme se rozhodli to nahlásit. Takže když David uviděl policistu, zastavili jsme. Prostě tam byl a... Zmizel! Projel jsem tenhle úsek dálnice tolikrát, že ho znám jako svoje vlastní boty. Můžu se po něm podívat, ale asi ho nenajdu. Jste už čtvrtý pár, co mi tenhle příběh vykládá. A to jen tenhle týden. Pojď, už musíme jet. Když jsme konečně přijeli k Davidově matce, bylo všechno jiné. Cítila jsem, že se něco stalo. Něco, co nás zase zblížilo. Skoro jako bychom si znovu dali manželský slib. A za to jsme vděčili tomu podivnému tulákovi. Byl ten podivný stopař, který záhadně zmizel z auta duch? Ale pokud ne, jak mohl zmizet ze zadního sedadla?
Lidé, kteří nevěří na duchy, se domnívají, že to mohl být třeba profesionální kouzelník. Pokud ano, proč potom trávil dlouhé hodiny tím, že přinášel osvětu řidičům na dálnici? Tulák? Anděl? Nebo duch? Je náš poslední příběh o podivném stopaři pravdivý? Nebo jsme se svezli se lží? Za okamžik už uvidíme, které příběhy byly pravdivé a které byly jen a jen fikcí. Teď se podíváme na naše příběhy a zjistíme, které byly podle skutečnosti a které byly zcela vymyšlené. Tak co jste si mysleli o zamilovaném páru, který v porodnici zaměnili? Byla to tak hektická noc, že to asi sestra popletla a doktor to pak opravil. Narodil jsem se tu samou noc uprostřed stejného chaosu. A matčiny záznamy uvádějí chlapce, ale pod tím je přiškrtnutá dívka. No, jeden chlapeček a jedna holčička. Zřejmě se nám ty papíry pomíchaly. Příliš divoké, než aby to byla pravda. Ale kde pak? Podobný příběh se skutečně odehrál na konci 70. let na severovýchodě. A teď se podíváme na jednoho mrzouta, kterého za jeho chování vytrestala o Halloweenu nevysvětlitelná síla. Pravda nebo snad ne? Já tě moc dobře vidím. Cože? Myslíte si, že naši scénáristé našli někde podobný příběh? Tentokrát ne. To jsme si vymysleli. Co jste si mysleli o dívce, jejíž imaginární kočka nakonec nebyla zas až tolik imaginární? Co kdybych si ji vyfotila? Co tomu říkáš? To se mi snažíte vlichotit? Trošku. Klidně. Klidně si ji vyfoťte. Vždycky odpoledne podřimuje tady na polštářku. Tak fajn. Vymysleli jsme si příběh o dívce posedlé kočkou, kterou nikdo jiný neviděl? Ne. Inspirovali jsme se skutečnou událostí, která se stala v polovině 50. let. A co ten příběh o brutálním policistovi, kterému se takhle pomstil duch zastřeleného Billyho Kida? Byla tohle pravda? A ven s tím, ženská! Co je v našem pokoji? Co je to? Nevím, o čem to mluvíte. Nelžete mi! Ne! Vím jenom to, co mi řekli místní lidé. Co? Už je to hrozně dávno. Kdy byl právě tady zákeřně zezadu zastřelen William Bonney. Podle některých lidí tady jeho duch zůstal. To chcete říct, že tady v hotelu straší? Podle našich zdrojů se podobný příběh opravdu odehrál, někdy mezi první a druhou světovou válkou na jihozápadě. Je to pravda. Nakonec jsme tu měli příběh o tajemném tulákovi, který změnil život manželského páru. Pravda nebo klam? Nechápu, jak se to mohlo stát. Davide! Potřebujete pomoc? Pokud jste si mysleli, že se to stalo, měli jste pravdu. Podobného tuláka potkávali řidiči na dálnici ve státu New York. To se stalo. Tak jak jste dnes dopadli? Podařilo se vám tentokrát objevit pravdu? Při vnímání pravdy se můžeme dát lehce oklamat. Ale kde končí pravda a začíná lež? Proto je tak těžké rozeznat fakta od fikce. A někdy zůstávají na výběr možnosti, které jsou neuvěřitelné. Příště nashledanou. V českém znění Jiří Plachý, Jan Wagner, Helena Němcová, Jiří Ptáčník, Petra Hanžlíková, Jaroslav Kaňkovský, Daniela Bartáková, Filip Švarc, Jana Altmanová, Karel Richter a další. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Ivan Léger.
Produkce Jana Prášilová a Ivana Prejdová. Dialogy a režie Jitka Kučerová. České znění připravila produkce AS. Vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 1999.